Houby rostou v posledních dnech skutečně jako po dešti, a to na území celého Plzeňského kraje. Houbaři tak domů nosí plné koše hub. Během neplánované procházky podél silnice v Českém lese se nám za půl hodiny podařilo nazbírat celou tašku krásných hřibů. Stále můžete v lesích, ačkoliv již ne v tak velké množství, jako třeba před dvěma týdny, najít suchohřiby, hřiby kováře, lišky či masáky. V současné době situace růstu hub opravdu velmi napomáhá, je příznivá. Srážkové poměry, dostatečně pršelo, teploty jsou už teďka poměrně nízké, ale to by nemuselo vadit, zejména těm podzimním druhům hub. Nemůžeme očekávat, že najdeme ještě plné koše hřibů, to už postupně odeznívá, i když tento víkend byl výborný ještě na růst hub, ale začínají se objevat již podzimní houby. Co tedy v lesích s nastávajícím podzimem můžeme očekávat? Můžeme očekávat Václavky, blíží se nám svátek svatého Václava, rostou nejrůznější strmělky, čirůvky, závojenky a jiné další podobné druhy. Houbaři, jak každým rokem mykologové upozorňují, by měli sbírat pouze takové druhy, které opravdu bezpečně znají. U Václave je velmi dobré dávat pozor na dostatečné tepelné zpracování. Roste celá řada jedovatých třeba pečárek, zejména pečárka zápašná, se kterou se můžeme běžně setkat i v intravilánu města. Ale pozor, dají se najít ještě muchomůrky zelené. To jsou naše nejedovatější houby. Otravy z jejich požití často končí tragicky. Muchomůrka zelená se dá velmi snadno zaměnit právě s nejrůznějšími pečárkami, lidé ji pletou, ale i zabedly. Takže záměna je velmi na snadě. Otrava je velmi nepříjemná, nezažil jsem jí, zaplať pámbu na vlastní kůži, ale člověk velmi trpí, dojde k úplnému selhání funkcí organismu, včetně ledvin a jaterních enzymů. Takovým druhům je třeba se na houbařské vycházce vyhnout. Užívejte si naplno houbařský štědrý podzim a sbírejte jen ty houby, které bezpečně znáte. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.